budu mít dítě, takže teď budeme žít spolu. Chudák ženská, můžeš jít pryč. Bratr hlasitě zařval. Na to otec i matka souhlasně přikývli, když jsem viděla, jak mě snadno zavrhli poté, co mě před lety násilím přivedli domů, kde jsem se pomáhala starat o matku a nesla náklady na bydlení, cítila jsem šok i zklamání, jmenuji se Ellen. Dostala jsem jméno, které znamená vesele vyrůstat. Nyní mi táhne na 40. Když mi však bylo patnáct, zjistila jsem, že bývalá milenka mého otce se také jmenovala Ellen, což mě přivedlo k pochybnostem o původu mého jména. Jako dítě jsem o choulostivé minulosti svých rodičů nechtěla moc vědět a popravdě řečeno jsem od malička nebyla příliš milována. Můj bratr Kent je o tři roky starší než já je inteligentní a má okouzlující osobnost. Rodiče si přáli chlapce, a protože se narodil jako nejstarší syn, Kenta si velmi vážili. Naši prarodiče zastávali přísný názor, že první dítě musí být chlapec. A tak se mé matce pod velkým tlakem podařilo porodit chlapce. Výsledkem bylo, že Kent byl v rodině nejoblíbenější, co se týče mě, byla jsem vždycky oblečená v kentových šatech z ruky, dostávala jsem od našich prarodičů v průběhu let méně peněz a při návštěvách příbuzných jsem byla vždycky druhá za kentem k situacím, kdy se obvykle říkalo: Vydrž, protože je to tvůj starší bratr, jsem byl vychováván podle zvláštní formy pozdní výchovy, která jasně říkala: Buď skromný a podporuj kluky, ve skutečnosti jsem cítil, že mezi námi není rozdíl jen jednoho, ale spíš. Padesáti nebo sta kroků moje síla však spočívá v mé přirozeně bystré a přímé osobnosti. Rodiče vždycky říkali, že o ničem nepřemýšlím, ale kdybych byl hluboce zamyšlený, mohl bych se stát uraženým člověkem, temným a nesoucím zášť vůči bratrovi. Kent je Kent a já jsem já, a to je v pořádku. Naše rodina je taková zvláštní rodina tím, že jsem to přijala, jsem se přestala starat o postoje svých rodičů, navzdory přízni rodičů vůči mému bratrovi jsem jim vděčný za to, že mě vychovali, a vlastně si myslím, že můj bratr, který měl špatnou povahu a šikanoval mě, je od malička pořád moje rodina, nikdy jsem ho doopravdy nenáviděl. Tento pocit se však změnil v důsledku nečekané události. V mých 20 letech, kdy jsem pracoval, šel otec do důchodu a matka, která byla v domácnosti, začala žít z důchodu. V té době se matka cítila nemocná, zůstala invalidní a vyžadovala péči. Myslela jsem si, že otec bude po svém odchodu do důchodu po jejím boku a matka bude mít klid. Tento předpoklad byl však naivní, Ellen, je toho na mě příliš. Vrať se domů, řekl, cože. V žádném případě. Nemůžu pracovat, když se vrátím domů. Proč to trochu neskusíš, než řekneš, že nic nezvládneš, neměla bys takhle mluvit se svým otcem. Dej výpověď a vrať se. Co pak se nestaráš o mámu? Nemůžu to udělat jen tak snadno, můj otec se doma vždycky choval jako dominantní a všechno nechával na matce. Výsledkem bylo, že když onemocněla, Stal se bezradným a zdálo se, že má v plánu, abych její roli doma převzal já, nemůže pracovat blízko domova, takže ho měl místo toho požádat o pomoc. Proč se v takových chvílích obracel na mě, o kterou se téměř nestaral, zrovna když jsem začala žít svobodně, začal otec kontaktovat mou firmu a já se nemohla soustředit na práci. To způsobovalo nepříjemnosti mým šéfům a kolegům. A já cítila jejich chladné pohledy navzdory mé touze pokračovat v práci, kterou jsem miloval, mě vytrvalé telefonáty od otce psychicky vyčerpávaly. A tak jsem neochotně dala výpověď a vrátila se domů, jakmile jsem se však vrátila, situace doma byla zoufalá. Můj otec bez práce, který měl příliš mnoho volného času, se začal oddávat konským dostihům a sázel svůj důchod jakmile ho dostal. Oproti dřívějšku se zvýšila jeho spotřeba alkoholu. Pil každý den dlouho do noci a stůl přetékal prázdnými plechovkami od piva. Přestože bylo krátce po jeho odchodu do důchodu, úspory na stáří, o kterých jsem slyšel, nebyly nikde vidět. A naše finanční situace byla dost tíživá, proto i když jsem navrhla, že si kromě domácích prací zajistím i profesionální pomoc při péči o domácnost. Otec se odpovědi z tohoto důvodu zjevně vyhýbal, nedoplatky za komunální služby pokračovaly a s každou výplatou důchodu jsem si připadal jako v nezvladatelném finančním žonglování. Pokud by to tak pokračovalo, jeho důchod by se i nadále vyčerpal, jakmile by ho dostal, z nutnosti jsem zpočátku vybrala peníze ze svých úspor. Abych podpořila naše životní náklady, a zároveň jsem pro matku zajistila bezbariérový přístup do domu. Později jsem si našla práci v místě, a zatímco jsem matku svěřila do služeb denní péče. Přes den jsem pracovala a každý měsíc jsem vyčlenila asi 2000 amerických dolarů na nezbytnou péči a životní náklady. Přestože jsem od mládí pilně spořila, úspory se mi tenčily a odliv peněz byl větší než to, co jsem vydělala. Přesto se můj otec nepokoušel pracovat a byl finančně i v každodenním životě zcela závislý na mě. Bohužel se stal plně závislým tečka pro mě každodenní zvládání domácích prací. Práce a péče od rána do večera téměř dosahovalo svých mezí. Upřímně řečeno, chtěla jsem matku svěřit do pečovatelského zařízení a problematického otce i domov nechat za sebou, tím bych mohla peníze, které mi požíral z mých životních nákladů, věnovat na vlastní úspory a životní náklady. Ale můj otec se důrazně postavil proti myšlence poslat matku do pečovatelského zařízení, aniž by sám něco udělal. Matka se sama ptala: Proč bych měla jít do pečovatelského zařízení, když se o mě staráš ty, čímž znemožnila získat její souhlas, hledala jsem pomoc u Kenta, ale ten se zdráhal zapojit. A nakonec jsem to byla já, kdo se musel obětovat. Tak jsem skončila uvězněná ve vězení zvaném Domov. Po třech letech tohoto pekelného soužití mi Kent náhle oznámil, že jsem se oženil, protože moje přítelkyně je těhotná. A vrátil se domů se svou ženou Medí, kterou jsem nikdy předtím neviděl. Páni, čekala jsem, že Kentova sestra mu bude podobná, ale ty mu nejsi vůbec podobná. Vůbec nerostomilá. Megí mě při našem prvním setkání ohodnotila smíchem. Její hrubost okamžitě vyvolala mé antipatie, přestože to byla její první návštěva, chodila po domě, jako by byl její vlastní, bez dovolení vlezla do mého pokoje, volně používala mou kosmetiku a dožadovala se, to je hezké, dej mi to, přehrabovala se v polici, kde byly uloženy drahocené šperky mé matky, a nevhodně poznamenala: Kolik je teď osmnáct karátového zlata? Byla to zjevně nebezpečná žena. Nemohla jsem si pomoct, ale myslela jsem si, že není dobrá, a i když byla provdaná za mého bratra, měla bych s ní přerušit styky. Také se mi zdálo, že otec a matka myslí jen na to, že chtějí držet vnouče v náručí nebo že ho chtějí pojmenovat, přičemž narození vnoučete zaměstnává jejich mysl. Dokonce jsem cítil závist nad jejich nevinností, z tohoto nového rodinného spojení jsem byl poněkud nesvůj. A ta zlá předtucha se toho dne stala skutečností, ale já jsem z výchovy svého prvního dítěte znepokojená. Potřebuji pomoc, Kentova ženo, řekla Megí Rostomile a obtočila si vlasy kolem prstu, když mluvila, můj otec při pohledu na maginu hruď s úsměvem navrhl, proč tedy nebydlíš tady? Opravdu? Jsi si jistá? Megí odpověděla. Samozřejmě, odpověděl otec, zatímco Kent a Megí nadšeně diskutovali o společném bydlení s mými rodiči, nemohla jsem se nezeptat. Ale my nemáme dost pokojů. Co budeme dělat? Měli byste se prostě odstěhovat, řekl otec bez obalu, co prosím. Odpověděla jsem šokovaně a i matka se usmála a dodala, ano, to by bylo nejlepší. Tak si pospěš, myslel jsem si, že jsem se celé ty roky docela dával, ale aby mě rodiče tak snadno zradili, to je k neuvěření. Počkej, co uděláš, když mě teď vyhodíš. Celou dobu jsem platila náklady na péči a nemám ani na to, abych se odstěhovala. A co péče o mámu? Zeptala jsem se, budu platit náklady na péči. Na rozdíl od tebe pracuji ve velké firmě a nemusím se starat o peníze. Kent odvětil, s tím můj otec řekl, tak běž, Ellen. Zbal si věci a ještě dnes se odstěhuj. Postrčil mě k mému pokoji. Tvářil se, jako by si zajistil ceného hostitele, spokojený sám se sebou, odstěhovat se dnes. Pomyslela jsem si zděšeně. Venku sněžilo a já přemýšlela, jak mám odteď zvládnout život, proč je to směšné. Řekla jsem a dala najevo své emoce, na což Kent pohrdavě odpověděl, není to směšné. Jsi jen naivní a slabomyslná sestra. Pak mi ostře zopakoval, že máme dítě, takže teď žijeme spolu, chudák ženská, můžeš jít pryč. Ohromeně jsem se podívala na rodiče, a dokonce i matka, o kterou jsem se léta starala, se usmála a řekla, chci být se svým vnoučetem, když mi mávala na rozloučenou, táta pak vykřikl, a teď vypadni, když mi hrubě nadspal věci do tašky a vyhodil je ven, prosím, počkejte. Potřebuji někde přespat, než si najdu nové bydlení. Prosila jsem ho. Ale oni mě bezcitně vyvlekli z domu. Ať jsem zvonila u dveří kolikrát chtěla, Nikdo nereagoval, po celou tu dobu, kdy se mnou rodina manipulovala a zacházela se mnou jako s nástrojem, jsem si vždycky zachovala úsměv. I když se ke mně v dětství chovali chladně, byl to můj způsob sebeobrany, ale moje rodina byla pod velkým nedorozuměním. Mysleli si, že Ellen vydrží všechno, takže není třeba si dělat starosti. To jsou slzy, opustila jsem rodinný dům a bezcílně bloudila nočními ulicemi, až jsem nakonec našla taxík, který mě odvezl do internetové kavárny, kde jsem našla útočiště. Poté, co jsem kontaktovala místní kamarádku, naštěstí souhlasila, že mě u sebe na chvíli nechá, její podpora mě neuvěřitelně uklidnila. Z její pomocí jsem si našetřila peníze a nakonec se osamostatnila a začala opět žít sama zatím jsem sice nenašetřil dost peněz na to, abych se přestěhoval do jiného státu, ale udržuji si určitý odstup, abych se vyhnul zapletení s rodinou, no, tu a jichun. V duchu jsem se rozhodl, že se do jiného státu přestěhuji, až budu mít dostatek úspor, avšak dva roky poté, co jsem si tento plán vytvořila. Se jednoho dne nečekaně objevil v mém bytě můj otec a Kent. Zdá se, že si mou adresu našli ve veřejných záznamech, kdo je to. Zeptala jsem se a předstírala, že je nepoznávám. Na to se mi otec i Ken omluvili. Opravdu se omlouváme. Potřebujeme pomoct. Prosím, udělejte něco s Megí. Chceme ji vyhodit z domu, prosil otec plačtivě, když jsem tak poslouchal jejich vyprávění. Bylo jasné, že u nich doma vládne chaos. Když jejich dítě trochu povyrostlo, Megí s úsměvem řekla, už nechci žít s takovou otrhanou rodinou, a vyhodila vlastní rodinu z domu, otec jí zcela propadl a oklamán její milstivými slovy převedl vlastnictví domu na její jméno. Nebylo to ani tak převzetí, jako spíš to, že se ho dobrovolně vzdal, z vyprávění, která jsem slyšel, jsem vždycky cítil, že mi na ní něco nesedí. Tvrdila, že se do Kenta zamilovala na první pohled a vášnivě o něj usilovala. Kent, který byl jako dítě okouzlující a rostomilý, vyrostl v zavalitého, zarostlého muže, který měl k typickému pohlednému vzhledu daleko, vzhledem k tomu, že si mohla vybrat jakéhokoliv štíhlého, přitažlivého muže, vždycky jsem se divil, proč ji přitahoval právě on. Pravdou bylo, že její záměry zakládaly Kentovo bohatství. Později vyšlo najevo, že i po svatbě s Kentem měla jiného muže. I když není pochyb o tom, že Kent je otcem jejího dítěte, zdálo se, že její aféry pokračovaly i po svatbě. Když to Kent zjistil a konfrontoval ji, druhý den je vyhodil z domu, pravděpodobně megí v předtuše, že by její poměr mohl být brzy odhalen, obratně přesvědčila otce. Aby dům převedl na její jméno, hloupé jednání mé rodiny jim nakonec zabránilo užít si čas s vnoučaty, na která se těšili. A vše se obrátilo proti nim, aby se situace ještě zhoršila. Megí také bez dovolení použila matčinu kreditní kartu k nákupu velkého množství spotřebičů a šperků, čímž vyčerpala úvěrový limit, i když jsem vždycky říkal, že je nedůvěryhodná, takže to, že jsem to slyšel bylo spíš potvrzením toho, že jsem to věděl, než překvapením. Už nemám otce ani bratra, zeptám se ještě jednou, kdo si, v tu chvíli otci i Kentovi vyprchala barva z tváří. Co to říkáš? Taky nás opouštíš? Poté byla máma upoutána na lůžko a nemohla používat ani invalidní vozík, co pak vám není líto matky, kterou vyhodili. Otec křičel, stejně si teď takový, protože si změnil majitele domu. Nebo ne? Odpověděl jsem. Otec zetemel zatínal zuby a potlačoval vztek, počkej, Ellen. Jsme rodina. Podporujme se navzájem. Ken se pokusil o usmíření, ale já mu odstrčila ruku. Několikrát jsem tě požádala o pomoc, protože bylo těžké zvládat péči o mámu sama, ale po každé si odmítl, co se snažíš říct teď. Naléhala jsem, to je. Kent se zapotácel a můj otec místo něj zvýšil hlas. Bez ohledu na Kenta, co pak ty nejsi svým rodičům vděčný. Zapomněl si na laskavou výchovu, v odpověď jsem na ně ostře pohlédla a odporovala. Dala jsem výpověď v práci, kterou jsem milovala, a dala peníze na společné bydlení. Vydržet celou tu dobu. Poté, co mě vyhodili z domu, nejsem dost optimistický na to, abych ještě říkal děkuji za to, že mě vychovali, už jsem se za to omluvil, řekl mi otec. Hm, takže si myslíš, že omluva všechno napraví. Tak se omluvím já tobě. Promiň, ale já tě opustím. Omlouvám se ale nepomůžu ti. Ale odpust mi, odpověděl jsem klidně, co to říkáš. Ty drzá holko. Vykřikl můj otec a rozlobeně se ke mně přiblížil, na což jsem odpověděla technikou sebeobrany, kterou jsem se naučila ve škole. Au, au, zasténal otec bolestí, když se posadil na zem, Kent na mě jen ohromeně zíral, v tu chvíli jsem impulzivně hodila hrst soli, která ležela u vchodu směrem k ním. Ach, vykřikli oba a zakryli si oči, když jsem je zasypala solí, a křičeli, už nechci vidět vaše nenasytné obličeje, vypadněte, vyháním je z verandy, protože sousedé se po zaslechnutí mého hlasu otočili. Necítil jsem se trapně, i když mi byl ve tváři jasně patrný vztek, táta to zkusil znovu, počkej, vyřešíme to diskusí. Pořád jsme rodina. Je mi líto, ale myslím, že si nemůžeme rozumět. Jsi nerozumný, tak už mě nekontaktuj, prohlásil jsem rozhodně, když ustupovali ode dveří a stínili si oči, podařilo se mi je udržet na uzdě, poslyšte, tohle je naposledy. Už se mi neplette do života. Už nemám rodinu. Takže ať se stane cokoliv, já se o tom nedozvím. Křičel jsem, ale ta poslední slova jsem jim věnovala chladný pohled a pevně zavřela vchodové dveře. Chvíli se zdrželi u vchodu a doufali, že si promluví. Ale když jsem pohrozila, že zavolám policii, konečně odešli, v následujících dnech jsem od otce dostal několik dopisů. Zdá se, že rodiče teď bydlí u tety, matčiny, sestry. Dopisy obsahovaly prozby typu nelituj nás. Pomozte nám při jejich čtení mi bylo upřímně líto tety, která je nyní zatížena problémovým starším párem. Podle třetího dopisu od mého otce na tetu naložili břemeno péče, čímž jí způsobili problémy s manželem, a opět je vyhodili. Nyní žijí v levném bytě a snaží se získat zpět svůj dům, ale protože převod vlastnického práva provedl sám můj otec nemohou sehnat právní pomoc. A jejich šance na úspěch jsou mizivé, co se týče Kenta, ten se s Medí nerozvedl, ale žije odděleně, protože se neopatrně zapletl s jinou ženou a teď je označován za nevěrníka. Ta žena byla na kamarádka, což mohla být past, ale chybí důkazy, rozvodová jednání začala, když Kent poprvé prohlásil, že se rodina rozpadla kvůli manželčině nevěře a požadoval odškodnění. Megí kontrovala tím, že neexistuje žádný důkaz, že jsem ji při výchově našeho dítěte podváděl, ve skutečnosti to byl můj manžel, kdo byl nevěrný. A ona nyní požaduje velkou částku jako odškodnění za rozdělení majetku a výživné na dítě kvůli neprokázané nevěře. Rozvodové jednání uvízlo na mrtvém bodě a propadá se stále hlouběji do problémů, je to nepřehledná a děsivá situace. Téměř jako vtip, mezi tím jsem si po několika změnách zaměstnání nakonec vzala někoho, s kým jsem se seznámila v práci, protože to byl románek na pracovišti. Byli jsme opatrní, aby nás někdo viděl na veřejnosti. Takže jsme spolu moc nechodili, místo toho jsme si pronajali byty blízko sebe a prakticky jsme spolu žili a většinu dní jsme trávili u jednoho z nás. Bylo to takové polokoexistenční soužití, jednoho dne mi náhodně řekl: Hele, ta herečka se konečně vdala. Neměli bychom se vzít taky. Jeho lehkovážná žádost o ruku zůstává krásnou vzpomínkou, protože jsme oba prostí lidé velké překvapení nebylo nutné, a to jsem ocenila, jako člověku, který nedává moc najevo své reakce, by mi ho bylo líto, kdyby se rozhodl pro velké překvapení. Život na vás opravdu chystá překvapení, po dvou letech našeho manželství se mi narodila trojčata, protože nemám sourozence. Bylo pro mě jednání s malými dětmi nové a náročné. Zvládnout jedno dítě je těžké, na tož tři. Začala jsem si stěžovat, naštěstí nás nadšeně podporoval nejen manžel, ale i jeho rodina, porodila jsem chlapce a dvě holčičky. Když jsem to zjistila, slíbila jsem si, že je budu milovat stejně. Ale tento slib nebyl nutný, protože jsem přirozeně začala hluboce milovat všechny tři, se třemi dětmi není vždy možné zvládnout stejnou pozornost, jako je držení za ruku. V takových chvílích bych řekla sto kroků každému z nich. Po sto krocích se vyměníme, aby to bylo zábavné, děti jsou však rozmarné, někdy řeknou, dneska chci místo toho držet za ruku tátu. Přesto se zdá, že mají tatínka i maminku stejně rády, což je pro mě největší radost, do budoucna doufám, že se mi podaří vybudovat domov, kde budou všichni šťastní, přesně jak napovídáme jméno. A jak jsem tak přemýšlel, všiml jsem si, že trojčata směle čmárají pastelkami po zdech našeho nového domu, přestaň s tím. Tohle mámu ani tátu nepotěší. Ach jo, jsou si tak blízcí a dělají spolu stejné lumpárny. Ach, teď jsou stěny barevné. Když drenu grafity, vracejí se mi vzpomínky na dětství, kdy jsme s bratrem čmárali pozdě, ale jen on dostal vynadáno. A mě ignorovali, jako bych neexistoval. Teď, když sleduji své vlastní děti, si uvědomuji, že je správné jim spravedlivě vynadat, když můj manžel přijde domů a vidí mě uklízet, směje se a říká, je to těžké, ale jejich kreativita má opravdu něco do sebe a pomáhá mi uklízet. Když to zažívám, hřeje mě to u srdce. O tomhle je rodina, vzájemně se podporovat, někdy pokárat, někdy pochválit, ale především se mít rádi. S touto rodinou zažívám věci, které jsem jako dítě nikdy nezažila. Naše trojčata se k nám tiše přiblížila, omluvila se a já je dobře objala a jemně je poučila, že příště budeme kreslit na ostro. Čeká nás mnoho výzev. Ale s touto rodinou cítím, že můžeme překonat cokoliv. Tady můj život opravdu začíná, zítra budeme společně kreslit na velký list papíru. Určitě z toho bude krásná vzpomínka. S touto myšlenkou začneme jako rodina připravovat večeři. I dnes jsem vděčná za další šťastný den.